Tak vítám vás do povánočního Londýna. Jak vidíte, tak tady máme docela slušně deštivo. A já vám řeknu pár novinek z dneška. Tak zaprvé, dneska měla speciální announcement, speciální sdělení Reform UK, což je vlastně nástupní strana Brexit Party. To je ta, co vyvedla Británii z Unie. Čestý, teda víceméně ve zkrácení, hodně zkrácený story. Ovšem, řekněme se to na rovinu, Brexit je zpackaný. A to je to hlavní sdělení dnešního announcement téhle strany. Všichni čekali, že Nigel Farage ohlásí svůj velký coming out, teda svůj velký comeback do politiky. Coming out. On přišel z té džungle, tak možná proto. To vy asi víte, že byl v australské džungli a byl třetí a stal se králem džungle. A v reality show vydělal tam 1 200 000 liber. Teď nevím, jestli to byly libry nebo australské dolary. Každopádně balík. Což je taky trošku problém, protože když jdete do politiky, tak samozřejmě jako prime minister tohle prostě nevyděláte. Rozhodně ne za 3 týdny v džungli. A to řídíte větší džungli, máte větší zodpovědnost a je to drama. Já si myslím, že se to asi uvědomuje a možná i proto dnešní announcement nebyl úplně přesně to, co se čekalo. Čili dnešní announcement opravdu nebyl o tom, že Nigel Farage bude prime minister, anebo že jde otevřeně do politiky. Ale možná uvidíme. Co se teda dneska vlastně řeklo? Řeklo se to, co už se říká dlouho. Brexitáři jsou prostě hrozně naštvaný, že nespokojení s tím, jak konzervativci spackali celý ten Brexit, jsou naštvaný proto, že vlastně konzervativci od doby, kdy odešel Boris Johnson, tak mění prime ministry a rozhodujou si o tom, ministerský předsedy, a rozhodujou si pouze o tom ve své straně, což je bezprecedentní. Vždycky to bylo tak, že když se vyměnil prime minister, tak byly hned volby, aby i lidé si řekli, že opravdu tohohle člověka chtějí. Rishi Sunak nemá vlastně vůbec mandát od lidí, což je pravda. Mandát od lidí takový jako neoficiálně měla Suella Braverman, který prostě vyrazil on a ta je Swingers Party. No nic, kdo mě sledujete, tak to je Swingers Party tady, proč to tak všechno vede. Nicméně, lidem dochází trpělivost a další věc, kromě toho, že je nespokojenost s Brexitem, je i docela nespokojenost i s bojem s migrací, hlavně s tou ilegální. Byť teda dělají, co můžou. A trošku přicházím. Nespokojenost stoupá a další problém, který to přináší, tak je velký příliv voličů do levici, tedy Labour Party. Čili dnešní announcement dne je mimo jiné zastavme levici, zastavme socialisty. Protože bez legrace oni mají skoro už 50% a prostě za rok v lednu, touhle dobou, bajvočko, by měly být volby do parlamentu a v podstatě se dá říct, že bank bere levice. No, to je ale radost. Což je ale zajímavý, protože lídr představitel levice, Keir Starmer, začal citovat, prosím vás, Margaret Thatcher. To je prostě něco, co nedělá žádnej slušnej levičák. Levičáci jsou z toho taky na větvi. On prostě chce si vzít, on je opravdu velice středový. On z té Labour Party dělá catch-all party, což je jako hardcore. Ještě zvlášť, když uvážíme, že tam má jako hodně výbojnou levici. Ještě vlastně lidi, co mu tam zůstali od Jazzy Corbina, které je neomarxistický, hodně silný neomarxistický jádro. Nebo ne, ani ne neo, prostě marxistický. Takže dnešní announcement je prostě zastavit během roku chtějí udělat nemožný a konzervativci samozřejmě ztrácí obrovsky. Je taky velká bitva samozřejmě o důchodce. Mimochodem víte, koho tady volí nejčastěji důchodci? Nejčastěji v Británii volí ne levici, ale pravici. Jsou vlastně velkým pilířem konzervativců jako voliči. Tady je to prostě naopak než v Česku. No a kde jsou důchodci většinou spíš středolevicoví. No, takže jsem ty koupila, jestli půjdu parkem, jestli to bude klidnější, ale tam jsou taky nějak nahnaný lidi. No jako najít v Londýně tichý místo, zvážíš, jak si samozřejmě zase jsem si nevzala mikrofon. Teda mám, ale takovej, se kterým stejně. No,
To je, no. Takže, takže to je hlavní sdělení. Vtipný na tom je, že hlavní sdělení dne je zastavme Starmageddon. Starmageddon, nevím, jak to vyslovit, no asi takhle. Což je něco jako Armageddon, ale jako ze slova Star, jako od Kýra Starmera, tedy předáka levice. Tedy lídra levice, předák, to je spíš u odboru. No, takže asi takhle. Takže to se vlastně událo. No a oni ohlásili vlastně současný šéf Reform Party, nebo Reform UK, prohlásil, že se pouští do boje a že hodlají vzít konzervativce, že to prostě hodlají vyluxovat. A nicméně na nejčastější dotaz, jestli Nigel Farage se bude účastnitem těch voleb, jestli bude jejich lídr, tak vlastně řekli, velmi vyhýbavě odpovídají, vlastně nechtějí říct, jestli ano nebo ne. A on vlastně je, což se vlastně, já se moc nedivím, a já vám řeknu, co mi to připomíná, abych tam navlíkla český reálie. Mně to připomíná Andreje Babiše a ten jeho vůz před volbama. Vzpomněte si, on vlastně, možná je to i jako trend v politice a já se s tím způsobem jakoby nedivím. Tenkrát ten vtip byl v tom, že on, že jo, Andrej Babiš prostě jezdil před těma volbama, teď všichni se řešili, bude kandidovat na prezidenta, nebude kandidovat. A on vlastně do poslední chvíle, dokud to nemuselo být oznámený de facto, tak se držel toho, že to neříkal. A, což je jasný, při momentě, kdy řeknete, že do toho jdete, tak už se vám počíte všechny náklady do kampaně a začnete být brát jinak. Brán jinak, jako kandidát, nikoli jako třeba řadový poslanec nebo někdo, kdo odešel v případě Nigela Farage do politického důchodu. No a takže já jsem, ale zároveň vlastně děláte tu ten influencering, že? Co si budeme povídat, jako ten obytňák, se kterým Babiš jezdil, v podstatě jim, ono se o tom jako nemluví, ale řekněme si to na rovinu, jim hodně nasypal do kasičky u komunálních voleb a v podstatě jim pomohl získat tu velkou část voličů, který mají dneska. A to i přesto, že ty volby Andrej Babiš oficiálně prohrál, tak já bych řekla, že on nás taky získal jako dost velký balík jakože voličů a celkový výhod. A já si myslím, že o tom dneska ta politika vlastně strategicky je. A něco podobného si myslím, že hodlají dělat oni tady. Ne, že by se inspirovali v Česku. Těžko říct. Každopádně. Děčím jsem teďko nechtěla přirovnat úplně přesně politiky těchto dvou stran nebo tak, ale to asi, že jsem přišla do slepý uličky. No se tudy nedá projít dobře, tak já si tady projdu kolem tohohle monumentu. Takže já si myslím, odhaduju to tak, že za A, buď Nigel Farage řekne těsně předtím, než budou uzavírky těch kandidátních listin, že to oznámí, anebo to vlastně neoznámí a prostě nepůjde kandidovat. Ale, což vlastně oni už teď řekli, že bude vlastně pomáhat a výrazně ovlivňovat to, aby se dostali do parlamentu tahle strana. A mně to přijde docela jako dobrý, mně přijde mi, že on vlastně vždycky preferoval mít vliv než moc. Já si myslím, že každý, kdo zná politiku, tak asi pochopil, že to je jediný způsob, jak můžete vyhrát. Protože v momentě, kdy se stanete premiérem nebo kýmkoliv, tak vlastně po vás všichni jdou. Stejně ty premiéři, když se podíváte, nejdýl vydržel vlastně paradoxně David Cameron. Kdyby nebylo brexitového referenda, tak by pravděpodobně jako docela zvládl zbytek období. Ne, že bych mu to přála, našemu novému lordovi, který je jeden z nejvíc nenávidějších lordů tady teďko. Všichni ho nenávidějí, levice je vytočená. Remainisti jsou vytočený, brexitáři jsou vytočený, všichni. Přemýšlím, jestli je teď někdo tady v téhle zemi, kdo ho má rád. Možná Tony Blair, protože jsou na stejným lodi. Taky oblíbený lord. A k tomu se dostáváme, to je vlastně i Reform Party, jaký ona má, Reform UK, jaký ona má program, ta strana. Ta strana má prostě program reformovat Británii, reformovat volební systém, chtějí přejít z většinového do menšinového, tedy těch dvou stran do menšinového. Což chápu, protože se tam jinak ty malé strany opravdu nedostanou. Na druhou stranu asi netuší, co zvládne taková pětikoalice. To ještě neví. Doufám, že to nikdy nezjistí. A říkám, šlápne pětikoalice, jak už tráva neroste. Když tady je tráva krásně zelená. No a
Takže to, jednak potom chtějí House of Lords, chtějí reformovat, prostě chtějí zrušit takový ty výhody, že se to přenáší, že se to jakoby dědí, ten titul, a chtějí, aby byly ty, aby tam byli všichni volení lidem. Takže to je vlastně to hlavní, co chtějí. Pak chtěli zrušit korespondenční volbu a plus nějaký ještě jakoby další věci. Chtějí reformovat, jak se to jmenuje, chtějí reformovat veřejné služby, public services a civil services. Chtějí prostě reformovat policii, aby se víc, prostě oni jako chtějí, aby se opravdu soustředila policie na to, co má dělat, čili chytání kriminálníků, a ne jinou agendu, asi víte jakou. Dál chtějí reformovat zdravotnictví, školství, chtějí vlastně trošku, chtějí dělat ho víc kompetitivnější, tu přebujelou inkluzi, která tady je, to říkám trošku dramaticky, ale vlastně trošku zase to udělat tak, aby ty děti z těch škol, z těch veřejných škol, aby když vyjdou, tak aby něco uměli, protože upřímně, pokud chcete, pokud tady žijete a chcete, aby vaše dítě aspoň něco umělo trošku, tak ho prostě musíte dát na nějakou soukromou školu. Protože to inkluzivní školství veřejný prostě je fajn pro ty slabší, ale vlastně je nemotivující. Takže a většinou, ne že by se i z toho veřejného školství někdo nevyhoupl jako nahoru, ale je to velmi malá pravděpodobnost. Zdravotnictví, prostě udělat nula čekací list, abyste nemuseli čekat, já nevím, rok a půl na operaci, nebo dokonce i jenom na vyšetření. No, co na to říct. Je toho opravdu hodně. Samozřejmě změnit daňový systém tak, aby víc peněz zůstávalo lidem. To je velká část vlastně programu. V podstatě je to pravicová strana, že jo, ale je tam i jako sociální přesah. Protože nesmíme zapomenout, že Brexit Party vznikla i na tom, že jí volili, že jí volilo dost voličů. Oni byli taková catch-all party. Oni vlastně vzali každýho, kdo byl pro Brexit, a udělali proto v podstatě cokoliv. A to i vlastně na úkor toho, že udělali nějaké ústupky třeba pro levici. Protože třeba tu revizi volebního systému chce velmi často levice, že jo. Takže tak. To bych řekla, že je asi to hlavní, a jak říkám, myslím si, že budou velmi strategický, a navíc zároveň připomněli vlastně dneska, že co se stalo ve volbách 2019, co jim provedli konzervativci, jakým způsobem, protože oni by prostě v roce 2019 vyhráli jako ta Brexit Party, oni by opravdu vzali bank, a jenže konzervativci tenkrát na ně udělali takový jako potrh, a prostě přetahovali jim kandidáty, měnili jim to v těch, protože tady je ten volební systém takový, že vlastně vy nevolíte jakoby přímo tu stranu, ale volíte jenom ty kandidáty, jo? Vždycky v každém okrese, něco jako vlastně v Česku jsou senátní volby, tak takhle fungují prostě volby do parlamentu, do poslanecké sněmovny, takže a oni na ně udělali opravdu podraz, takže oni opravdu měli vyhrát, no. Tak nějak, řekla bych, že vytáhli do boje, udělali zastrašující jaksi takový krok, a já bych řekla, že jestli Nigel Farage bude kandidovat nebo ne, nevím. Já si dokonce myslím, že se uvidí podle toho, jak ty věci půjdou, jak se jim bude dařit přetahovat lidi. Každopádně oni teďko definitivně řekli, že hodlají do toho vážně jít. A já si myslím, že podle toho, jak uvidí, jak jim budou přibývat podle průzkumu a tak voliči, a jak moc budou ochotní tolerovat to, že třeba by Nigel Farage nebyl oficiálním lídrem, protože on je něco jako čestný předseda, čestný prezident nebo tak nějak. A když to ty lidi budou ochotní zkousnout a budou jim stačit kandidáti, a budou jim stačit, že Nigel Farage bude de facto ovlivňovat tu stranu, bude působit jako hlavní influencer, jakoby taková swingers party, co mají konzervativci, akorát bez toho swingers, a bude vidět, tak si myslím, že do toho půjdou bez Nigela Farage, nebo respektive, že zůstanou u tohodle. A v případě, že zjistí, že lidi prostě, že ty preference jsou vyšší s ním, tak do toho pravděpodobně půjde.
A teď je otázkou, jak to dopadne. Čili já řeknu tohle, jestli ode dneška za rok, volby budou v lednu, nevíme přesně kdy, v tuhle chvíli, datum, takže řekněme ode dneška za rok a třeba měsíc. Jestli se mě zeptáte, jestli Nigel Farage bude premiérem, řeknu, že nevím, ale řeknu, že bude určitě nejvlivnějším člověkem v Británii. To si myslím. A znáte to, když vám nabízí moc a vliv, vždycky si vemte vliv. Moc je pomývá. Vliv je větší, když s ním dobře zacházíte. Tak jo, to jsem asi tak jako chtěla říct k tomu dnešnímu announcement, takže je důležitý i není. Je to hodně důležitá zpráva, když v ní umíte číst, ale jakoby na první dobrou to nevypadá jako zásadní sdělení. Takže tak, já musím vyjít z toho parku. Nevím, kudy jsem sem přišla. Takže se mějte hezky. Já vás zdravím, mějte se hezky, hezký rok, ať vám všechno vychází. Tenhle rok bude divočina, to je jasný, už se hrne čínský drak. A to je vždycky divoký. Tak jo, pěkný den, se mějte hezky, hezký den vás zdraví Janina z Londýna.